Tam se všude píše tvrdé i, tvrdá i jsou bez tečky, večka mají slunečky, kde se píše pouze tvrdé i chyběly a padliny, tefele, pese, a čeština nemá meze. Jichikyry k tomu dytiny, tam se všude píše tvrdé i, tvrdá i jsou bez tečky, Véčka mají stonečky, kde se píše pouze tvrdé i. A pokusíš se sehnat slabiky tak, jak jdou za sebou, do řady, odleva doprava. 3, 2, 1, start. Do následně. Tak pozor, rovnáme je teď do sloupce, od zhora dolů. Rozumíme? Do sloupečku. 3, 2, 1, start. Výborně. Pojďme zkontrolovat. Přečti ten sloupec od zhora, Marti. Jichikyry. A pozor, zkuste ho přečíst od spodu nahoru. Johanko. Musíte kousek od bříška, abyste měli před sebou místo. Nemusíte být daleko, jenom kousek od bříška. Já teď budu číst slova. V těch slovech budou tvrdé slabiky. Kterou slabiku ve slově slyšíte, tu si přisujete k sobě, zase je rozdáme odleva doprava. Může? Rozumíme? První slovo, roky. Naší holčičce jsou 3 roky. Slovo druhé, nohy. Každý zdravý člověk má 2 nohy. Ryzec. To je ta houba, co Fanda ukázal na atlase. Tykat. Tykat můžeme jenom kamarádům a tetám písničku. Chybí. Dnes chybí 5. Kameny. A poslední. Do vody. Tak schválně. Pomalučku. Všichni kontrolujeme. Zájem, že? Kihyrytychinidy. Ještě jednou prosím. Bude teď hned. Jenom to uvidíme rychle, abychom věděli. Jeden schová slabiku, slabiky pak zamíchá, ten druhý se nedívá a až první řekne už, druhý se otočí a hledá, co ten první schová. Můžete. Schováme jenom jednu a hodně zamíchají. Můžeš buď jenom koukat očima, uhádla, tak vystřídat. Rádi. Takhle zde to přislečnu ty slabiky kousíček blíž, aby viděl dobře. A rádi říkej si, jak budou ty slabiky za sebou a řek si je. Pojď, já ti poradím. Která je první? A další. Vezmi další. A další. Tak, ještě. Srovnáme ještě ty. Žádná. Ne, žádná, ty uliční jsem se podvedl. Že se mu práce povedla. To mám radost. Já se hlásím také, protože si myslím, že jste pracovali báječně. A zdá se, že už ty tvrdé slabiky znáte docela dobře. Teď jenom, abychom dokázali správně jak se rozklíčit.
Děkuju, moc chválím.